Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6, plus 5, plus, odčítání 14-15, minus minus, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách, dopište čísla do rámečků. Vypočítejte. Podíváme se na první číselnou osu a znázornění. Kolik zde bylo na začátku, ještě než se začalo škrtat, koleček? Bylo zde 14 koleček neškrtnutých, ale minus 5, čili minus 1, 2, 3, 4, 5. Vypočítáme za pomocí rozkladu přes desítku. Čili těch 5, jak pak rozložíme? Tak nejdříve musíme poškrtat, tak abychom se dostali na desítku. Čili jsme z těch pěti poškrtali 4 a ještě nám tady jedna zbyla. Takže ještě minus 1. 14 minus 4 rovná se 10 minus 1 rovná se 9. Další příklad na druhém řádku. 14, opět, ale minus kolik? 1, 2, 3, 4 do desítky, 1, 2 přes desítku, čili 4 plus 2 6. Takže 14 minus 6. Ale já jsem napočítal 4 minus 4 do desítky a ještě minus 2 za desítkou. Vypočítáme. 14 minus 4 rovná se 10, minus 2, 8. Vyzkoušeli jsme si na dvou příkladech 14 minus. Nyní se podíváme na 15 minus. 15 minus, kolik? Minus 6. Minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, opět s rozkladem do 10. 5 a za desítkou ještě tady 1. šestku jsme rozložili na minus 5, minus 1. Takže 15 minus 5 rovná se 10, minus 1 rovná se no, 9. Výborně. A ještě jeden příkládek. 15 minus kolik? Takže to si musím napočítat. 1, 2, 3, 4, 5 do 10, ještě 2 za desítkou, takže to je 7. Dohromady odčítáme 7, 15 minus 7. Do 10 jsme poškrtali 5 koleček, za desítkou ještě 2. 15 minus 5 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Takže jsme si ukázali dva příklady na 14 minus, dva příklady na 15 minus a ten zbytek zvládnete sami.